vy jste doktorka? Čeho jste doktorka? Vesečkale, vesečka, uklidněte se, uklidněte se. Co mě neseš, doktorko, však mě nic není, já se tady léčím každý den. Ej, to bude materiál. Vesečkale. Když ta teta jedna hra mi tam dala vodu. Chceš fontánu na náměstí, bude fontána na náměstí. Vyzávisněj, protože chceš hřiště, bude hřiště. A co ten krček? Postavíme krček. Já jsem milionář. Kuchař je umělec a psycholog a strateg, je plné mísy chytře tancí do šarvátu. Mám dvou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Kuchař je umělec a psycholog a koumes, u stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zbojí naše duše hladovějící, kuchař s bílou čepicí. Chtěl bych být víc než Lůdě a Týna přivítá nás, pak Bořik rozdál práci všem, tak začíná jejich radostný den. Měla vlasy samou do kutě, ráda přistoupila.
bodies like me. Come on now, follow my lead. Maybe crazy, but might be safe. Boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Tak už jim nezapouštím, už jsem z toho celý. Tak co?
řekni, že má čínka, tím je zabudný, jak ti řekají, tvoje jméno mi řekni. Já zabudl Václav, pauzu. Matematika, pojďme na matematiku, základ všeho, to říkám, že jo, Miloši. Já píšu, ty jsi uskazán, ty skazáješ a nic neznáješ. Skaži takový básničku našim divákům. Tiše myši, kot na kryši. A Baťa, tišo myši. Skaži. Tišo myši někde v kryši. Já jsem Miloše Zemanusi. To je jeden za dva dny, 20. No tak schválně, v tom jsem dobrý, no. I druhý je za 18 bez dvou. No to už šlo, no. Milí tavariši, teď na następném čísle budou blutíčky. Skaži, blutíčka, skaži. No blutíčka, no. Mik. Já je dává. Pozor, paní učitelka Moukovičová, nechce to stavit do ředitelny, opakuju. Zvidíte mě, paní učitelka Moukovičová, nechce to stavit do ředitelny. Ale já vědnu, já ukážu, kdo na ty ředitelny.